Nazdárek lidi, v tomhle videu se dozvíte něco o mně, takže jdeme na to. To rozhodně zvýšení platů a snížení nezaměstnanosti. Pro někoho jo, pro někoho ne. Já jsem ten druhý případ. Do prdele, zase škola? A nebo nechce se mi, jsem líná a podobně. Někteří lidé z mého okolí. Rozhodně pejskem, protože miluju pejsky. K starším osobám nebo na Google. Do jednoho zablokovat. Die Antwort a Hypercrush a ze slovenských Twins. Ne, ale chystám se. To druhé, rozhodně. Dospělá a rozumná. Dospělá sice jsem, ale rozumná nikoliv. Hodně lidí ji ještě ani nenašlo na mapě. Jedno konkrétní slovo nemám, ale chtěla bych, aby se přestali používat všechny vulgarizmy a nadávky. Teď přemýšlím, jestli to byl Egypt nebo Turecko. Ale asi spíš ten Egypt. Slabikář z první třídy na základní škole. Nakreslila by sem čtyřlístek. Čtyřlístek se přece dá nakreslit a symbolizuje štěstí. Jsem hrdá na moje chování. Pro někoho divné, no ale pro mě originální. Na nějaké chatě s bazénem, dobrá hudba, hodně jídla, párty a tak dále. Tak a to bylo všechno. Jestli se mě chcete zeptat něco konkrétního, stačí mi napsat na nějakou sociální síť. Odkazy najdete v popisku videa. Pa, pa, vidíme se na dalším videu. Pa, posílám ještě vám pusu.